Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firm. Vítejte na vlnách podcastu Houseboat.ph. Jmenuji se Petr Horký a dnes je mým hostem realitní expert a můj letitý kamarád Pavel Zámečník. Dnešní rozhovor by šlo rozdělit na dvě základní části. Jedna zapadá do volného seriálu o cestě za úspěchem, o tom, jak vzniká a jak se tvoří ten podnikatelský úspěch protože Pavel si svoji cestu vzhůru poctivě odšlapal schod za schodem. Máte tedy čím inspirovat, jak poradit i jak nadchnout. Druhá část dnešního rozhovoru se potom věnuje současnému realitnímu trhu. Bavili jsme se velmi konkrétně, jak postupovat při prodeji anebo nákupu nemovitosti, ať už v ní chcete bydlet, anebo ji se ziskem brzy prodat. Můj host radí, jak uvažovat a jak strukturovat jednotlivé kroky. Speciální prostor jsme věnovali také hypotékám a tomu, co dělat, když začínají stoupat úrokové sazby a s tím i měsíční splátky. Už teď je jasné, že spousta lidí na to nebude mít peníze. Co dělat? Jak předejít velkému průšvihu? Začíná další housebotové povídání, které si můžete poslechnout v plném znění a bez reklam také na mém kanále na wwwheroheroco Horký. Říkám si, že dnes můžete získat nejen čtyři kompletní rozhovory i z bonusy, ale hlavně informace, které mohou zachránit sta tisíce a někomu možná i střechu nad hlavou. Dnešní host je člověk, který mě ve spoustě věcech inspiruje, hromadu věcí se od něj učím a ještě jsem mu to nikdy neřekl. Já mu to teď říkám poprvé, takže tím jako nabourávám koncept toho našeho dnešního hovoru. Pavel Zámečník, ahoj Pavle. Ahoj, čau Jsi realitní makléř, Jsi podnikatel, vyznáš se v nemovitostech a máš spoustu obrovské množství zájmů. A co tě znám, tak se pořád něco učíš, školíš, zlepšuješ, posouváš, o tom světě chceš vědět víc. S tebou bych chtěl dneska hovořit o, o situaci v nemovitostech a vůbec, co si pod tím představit a k tomu přistupovat. A druhá věc je, že mám takový seriál v rámci mého kanálu, kde se bavím s lidmi, kteří dosáhli nějakého. Jako úspěchu, významné pozice ve svém podnikání, ve své činnosti a snažím se mezi lidmi bozit takové ty jedovaté nesmysly, jako slušný člověk nemůže být bohatý a každý, kdo podniká, tak je hnán chamtivostí, protože jiný, jiný jiná vnota v tom není a podobně. Takže bych se chtěl bavit i o tvém příběhu. Mm -hmm. a kde A můžu tak zneužiju, využiju naše kamarádství nebo přátelství, že se budu ptát na cokoliv a ty máš ale právo na cokoliv říct, jako neřeknu. Ale jo. To a ty se profes. Jak co chci odpovědět? No, to je třeba ale to, to, zase, to zase tě znám, to ti věřím. Teď bych se chtěl pustit do tvého příběhu. Nemusím ho nějak úplně pitvat, ale zase to je osobní trajektorie, mě přijde zajímavá a že může být inspirující pro spoustu lidí. Ty jsi začal jako milionářský synek, který zdědil zradu nemovitostí. Právně. <laughs> no je, tak to se mi nestalo. No, já jsem, jsem synek z pěti dětí a uh, nemovitosti jsme neměli. Byli jsme všichni v jednom malém bytě, takže... Z jakého města? Z Hradce Králové pocházím teda. A já teda rodiče mám fantastický, jako snažili se nám dát všechno, ale peníze nebyly. spousta děcek a takže jsem nosil punčocháče po sekři, že jo, to bylo hrozně in, no, hlavně ve škole se mě vůbec nikdo nesmál. A, ale <laughs> bylo to jako fajn. To se dalo dělat. No, prostě taková byla doba a, a, asi jsme se museli umět každý tak trošičku postarat o sebe a možná to bylo kouzlo toho, že člověk chtěl v životě něco víc, než, než to, co měl prostě. Jo. A takže já se vystudoval, to, to jsem vystudoval dostal vlastně ITAC, nějaký systémový inženýrství a informatiku a já jsem chvíličku dělal nějaký sítěvýho zprávce a tak dále, různě věci kolem IT. No a nějak jsem nebyl spokojený, protože ten, finanční přínos za tu odbornost, za ty věci, co tam člověk dělal, tak nebyly tak velký a pak jsem se dostal náhodou k kanceláři. A... No, no, tam ještě předtím bylo, že jsme vyprávěl úžasný příběh, že si jezdil uh, zpracovávat ryby. Jo, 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 tak jako student na vysoké škole, tak já jsem měl různé brigády na stavbách a všude možná jedna ze zajímavých je, že jsem ano, byl na Alešce zpracovávat lososy na ostrovech, tam se jenom ke Karnčace s partou byla to strašná, strašně dobrá zkušenost, že my už jsme nestihli vojnu, tak musím říct, že místo vojny bych doporučil všem vašim dětem, pokud, pokud, na to koukáte, tak jestli nemají nějakou morálku a kázeň, pošlete ale až kuchat lososy, dělá se tam jenom 16 hodin denně. A... No, pojdej, pojdej, co se tam naučil, co, jaká byla ta zkušenost právě. Co? Měsíce v kuse a vlastně byla tam řád ta kázeň, někdo prostě nemakal, tak hned druhý den letěl. Tam, to tady jako, tam ten režim byl opravdu přísný. než by se k nám chovali zlé, nebo byli na nás hnusný, to vůbec ale prostě ta kázeň pracovní tam byla jako nastavená dost přísně, takže jak když viděli, že se někdo flinká, tak druhý den vyslal na seznamu a letíš domů a teď tě to stálo třeba na tu dobu 120 tisíc, jako letenka, dostat se tam různý povolení, jo, všechno všich, si to vyřídí, takže to prostě stálo balík. A teď doufal, že ty peníze tam jako vyděláš zpátky a ještě mnohem víc. A teď, když někoho po týdnu vyrazili zpátky, tak jsme jenom náklady. A vlastně si zůstal na nějakém ostrově, Prostě v zemí nikoho, v podstatě a jenom ti řekli OK, takže si zaplať tady za letenku, my tě dopravíme do Encorecha a tvůj boj, tvůj problém, prostě nechtěl smakat smůla, což v Takže jako když jsme to viděli, ty lidi, kteří tam prostě opouštěli denodenně, tuto várnu prostě takhle vystřihli jako na zdar, tak to byla drsná zkušenost, ale my jsme naštěstí makali, takže my jsme tam vydrželi opravdu tři a půl měsíce kuse jsme makali těch 16 hodin denně a dokonce jsme tam stali jako oblíbenou partou, takže si nás pak přehodili ještě do druhé továrny a dali nám i lepší peníze, dali nám prostě dali nám lepší bonusy a nabídli nám vlastně i práci na další rok, protože řekli, jo, vy jste makáči, to je super, to je skvělý. No a hrozně se mi tam líbilo, co mě teda naučilo nejvíc, že šéf celé té továrny, tak vlastně neměl kdykoliv problém přijít k nám dolů, jo, tím dělňasům a prostě vzal ten nůž a šel s náma filetovat ty ryby, kuchat ryby. Prostě nestyděl se zašpinit, ukazovat nám, jak se to správně dělá a vždycky tam šel jako v té továrně příkladem a uměl tam tu směnu s těma lidma normálně odmakat. Jo. A to jsem si říkal, že je strašně fajn, protože to se málo kde vidí, že by nějaký šéf, nebo že nějakého korporátu přišel dolů úplně jako do dílny a šel tam s těma dělat. Jo. To se nestává, že by jim šel příkladem úplně tak moc. Většinou ty lidi jsou izolovaný někde v nějaký kanceláři, v 25. patře a moc nevycházejí a komunikují tak se dvouma lidma, kteří se otěsně pod ním. Takže tohle já jsem si třeba o tom teď vzal, mm -hmm. že když něco chceš, tak musíš makat a když chceš, aby z lidí něco bylo, tak musíš jít příkladem, protože ta ukázaná prostě platí a, a i tak jsem postavil potom ten biznis v No. Takže brigád byla řada během studií a podobně. V IT si zjistil, že tam ti pšenka úplně nekvete tak, jak bys chtěl a pak už byla příští stanice reality. Jo. Takový ten inzerát hledáme makléře. Tak přišel já jdu kolem, tak jsem si řekl, že bych to zkusil, ukažte, jak se to dělá. Tak Takhle. to nebylo, ale můj otec dělal ve správě nemovitostí v Hradci Králové a už s přibývajícím věkem už pro ně byl moc starý, tak ho vlastně vyhodili nebo s ním ukončili spolupráci a on byl samozřejmě už, já nevím, 5-6 let do důchodu a teď co, teď kde mě vemou? No a já jsem říkal, hele, tak umíš v nemovitosti, rozumíš tomu, tak jsem tam se nakontaktoval na lední kancelář, a říkám, hele, vzali byste takový, jako... a oni říkali, jo, vem, jasně, takovýhle zkušenosti berem, tak ho vzali a vlastně já jsem tam nastrčil svého otce. Mm -hmm. Jo, a ten tam začal dělat, tady jsem zjistil, že za tři měsíce vydělává, já nevím, dvakrát víc, než vydělával jako ředitel Sprite, protože jsem si říkal, a sakra, tady něco jako a byl hrozně v pohodě, měl víc volného času, byl strašně jako spokojený. Jako říkám, tati, ty je divný, jako on říká, tak co, tak podělat taky ne, to je jako parádní, um, ty každý, každý ho ukecáš, jo, prostě tohle, tak pojď. Tak jsem, tak jsem to řekl s prací prostě IT, na Silvestra takhle jednoho dne jsem říkám, končin, prostě dal šéfovi, říkal, má končím prostě, už to, mám, přeteklo, je konec, on říká, OK, tak jo. Tak já prvního první hned jsem nastoupil do nejlepší kanceláře a začal jsem makat ku podivu, jako bylo to super, jo? bylo to spousta zkušeností v té době, ještě, že nebyl úplně internet a věci a všechno se dělalo trochu jinak, než se to dělá dneska, bylo to trošku divoký, popravdě, že jsi to učil za běhu, nebylo moc lidí, kteří by tě naučili nebo ti poradili, takže pokus omyl, jako myslím, pár kuriozních případů, jako z té doby, ale ty nebudu dneska vyprávět. Teď už jsem pozorně. jeden, jeden. A, tak, tak, jeden, ale ten je fakt extrém, jo? Jsem s ním. Ale musím ho říct, a to se tady nestalo přímo mně, ale jednomu kolegovi, tak prostě, že to bylo v začátcích, jo, úplně té firmy a asi nikdo ještě nevěděl, jak se to dělá. A té firmy a, a... Jo, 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 jo. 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 Tak, tak, to bylo úplně na začátku, jo, v roce 2005. Teď právě reputační pozice společnosti se začala takhle kymáce. A, ale ne, tak uh, to, to, bylo, že je to strašný let a ta společnost samozřejmě prošla extrémním vývojem J. jako všeho, takže dneska, dneska, dneska bych se taky tam nemohlo, asi to ani není možný, ale vím, že prostě to, já jsem tam ještě nebyl, ale vím, že tam bylo třeba 10 lidí ta firma, jo. A oni to vlastně dělali na koleně, přemýšleli, jak to dělat, jo, a tam pořádný právník, nebylo tam nic. A, ten člověk prostě nabral nějaký družstevní byt a tak nějak udělali smlouvu, kupní smlouvu z auta vyrobili, tak to udělali na byt, odnesli to na katastru a katastru jim že ten byt neexistuje, množství, jo, protože družstevní byt tam nebyl jakoby zapsaný, že jo, tak no, jo šlo, takže to nešlo přejít. ano. No takže to byla taková kuriozita, tak samozřejmě díky tomu se založilo právní oddělení. No. A Aby se se bylo jasno, a, <laughs> když a je mají do těch tak kde se to bude přepisovat, Že, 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 že mě byt na kupní svého na auto prostě neuděláš. No. Jo. Ale, ale, jo, tak to byla taková kuriozita, která se stala, ale no, na to, no, to, musel se jako do dneška, jakože to někoho vůbec napadlo. ale, ale dobře, No a pak samozřejmě ty začátky byly těžký, že jo? První obchod byl, já jsem ho měl rychle, třeba po měsíci jsem prodal první nemovitost, něco strašného radost, tak jako bylo to, wow, jo, já říkám, paráda, teď se do toho pustím ještě víc. A jako všechno je to o aktivitách, jo, prostě makáš. V realitách je to tak, že když nic neprodáš, tak nic nevyděláš. Takže jsi flákáč, a jsi zvyklý nic nedělat, tak prostě nic nevyděláš. Za mě nejspravedlivější systém odměňování, upřímně, jo možná kdyby to fungovalo takhle všude, tak uh, by to možná někde vypadalo i jinak, jo. Ale, ale OK, to nechci srovnávat, tady ten business model je i tak nastavený, prostě dostaneš peníze za práci, kterou si odvedl, a když ji neodvedeš, tak prostě nedostaneš mm -hmm. nic, což je někdy těžký, hlavně v začátcích, protože jezdíš po nemovitostech, fotíš je, máš náklady, lítají náklady na tebe, jo. Teď propagace, ty zakázky, všechno, náklady jsou a ty ho neprodáš. Že ti zbyly jenom náklady. Jo? Mm -hmm na druhou stranu takhle máš třeba 50 nemovitostí a najednou jednu prodáš, no tak samozřejmě ta provize ti to nějakým způsobem umoří, když prodáš dvě, tři, tak jsi v plusu a jsi v pohodě a najednou to začíná být zajímavý. Ale to... takže já první měsíc prodal, pak jsem druhý měsíc prodal tři a další měsíc čtyři a pak pět. A... A takový krásný příběh a to rostlo a dnes prodáváš tři měsíc. <laughs> ne, to ne, to ne, pak máš nějaký limit kapacitní svůj vlastník, kdy už, už odchází kvalita. Takže, mm -hmm. takže asi každý jí má trošku jinde, jo? protože záleží na tom, jestli jsi ochoten opravdu 24 hodin denně to dělat, anebo prostě chceš mít taky čas pro rodinu, nějaký osobní, chci si odpočnout a podobně, tak to neděláš ty 24 hodin, děláš to méně a díky tomu neprodáš za stolik nemovitostí. Ale začneš budovat tým pod sebou. Jasně, protože pokud ti to jde, tak já jsem asi po sedmi měsících dostal možnost se odstěhovat z Hradce Králové do Karlovy Varu tam o, začít řešit pobočku, tak já jsem nikdy žádný lidi nevedl, jo. jo. a tak, ale říkal jsem si dobrá výzva, tak jsem vyrazil a na první měsíc jsme měli nulu, ale makali jsme, sehnali jsme hodně nemovitosti do nabídky jo. a, za tři měsíce už jsme měli milionový obrat na té pobočce, výborně se to dařilo a čtvrtý jsem otevřel druhou pobočku v Mariánské lázní a a tam jsem začal budovat týmy, lidi a vlastně jsem s nimi lítal v tom terénu. Učil jsem je tu práci dělat pořádně, aby, aby jsme tam měli dobrý reputační dobrou reputaci, aby se k nám ty lidi vraceli a učil jsem je tak, jak jsem to dělal já. Řekl bych, že se to jako podařilo, protože dneška Kar Karlovářská pobočka zrovna někde byla nejlepší pobočko v celé České republice. Tak z toho mám radost, taková nostalgie. Ale pak jsem šel přes vlastně ty západní Čechy, kde jsem otevřel dalších x poboček, tak jsem šel potom do Prahy, a středniště, kde jsem zase rozjel síť poboček a otevřel. No a dneska už mám na starost vlastně celou Českou republiku. Rozjet Takže, kdyby vás něco trápilo, klidně se mi můžete ozvat. Počkej, počkej, to, to, to je to, aby myslím vážně. Můžou se ozvat jako teďka osloval své zaměstnance uh, z poboček nebo jako kohokoliv, když někoho trápí něco s nemovitostí, ať se ti ozve. To se tady jako do větru nezíká, takový To tak, Je jo, to samozřejmě odvážný tvrzení, ale my jsme jedna z mála firm, když se podíváte na naše stránky MMRV.CZ v oblasti kontakty, tak jsme asi jedna z mála firm, která má přímý telefonní kontakt na obchodního ředitele, což jsem já. Takže, jo, asi, už vlastně co trápí, napište mi nebo mi zavolejte. Okay. Lepší je asi napsat e-mail, protože jsem samozřejmě jeden v letu, mám schůzky nebo natáčím podcasty. Tak, tak můžete napsat e-mail a zepsat tam třeba, co vás trápí nebo s čím byste potřebovali poradit a jsem s tím a já vás buď přesměru na nějakého kolegu z té oblasti nebo. A nebo vám poradím to rovnou sám, když, když to bude na první dobrou. Děkuju, dobrý, super. A já se vrátím k tomu. A kdyby vás zlobil nějaký mokrát, tak můžete samozřejmě napsat taky. O toho. toho jsem tady. Dobrý, dobrý, dobrý zakládat pobočku, vést lidi, bo to nespadne z nebe. Učil se kurzy, lekce, nebo fakt jako jsi self-made man, který se to všechno odšlapal a postupně se učil sám? No, já jsem asi ten self-made self man, jak říkáš, že jsem si to celý odšlapal sám, hmm. že bych pokus někdy štěstí omyl, prostě jak to někdy v životě bývá, takže já jsem se hodně ponarážel zrovna v těch začátcích, to pro mě byla velká škola života, protože já jsem měl zrovna takový akcikulový blesk, to můžu asi říct, bylo navázaných sedm obchodů za sebou, jo. A fakt se takhle posouvali jako ti lidi, no, prostě, no, jo, to bylo jak tak, je kulový že... filmů, filmu, tak takhle to bylo i u tebe. No, nebylo to tak úplně dokola, bylo to tak, že ta paní, jako, ten, co to lidi kupoval, sám prodával, ten další kupoval tenhle byt, ale dva prodával, tenhle ten, a tak se mi to ještě větvilo, jo, jo, jo a jo. Takhle, takhle to šlo a bylo tam sedm, osm, jakoby, akcí, jo, a ty to všechno muselo navázat na sebe. A tenkrát mi nějaký kolega, jako, dobře poradil. A, vlastně s tou první paní jsme udělali takovou smlouvu, protože dneska už bych to asi neudělal, ale tenkrát jsme to tam měli. A paní jako trvala na tom, že když si nevybere jinou nemovitost, tak tu svoji nemusí prodat. No a tak samozřejmě já byl jako úplně ještě mladý blbec a nedošlo mi, že paní prostě se rozhodne, že si nic nevybere, tak si prostě nic nevybere. A vlastně jsem dostal do problému dalších do 8 rodin, jo což bylo průšvih, a pak se to zhroutilo, protože vypršely různé smlouvy, časy a museli jsme to celý jako povracet, celý to vlastně ukončit. Bylo to šílený, myslel jsem, to byl moment, kdy jsem řekl, že končím, prostě na tenhle biznis nemám, protože jsem hledka v ten měsíc byl minus 170 tisíc ve vyplatě, nebo kolik to bylo, tak to jsem se si hodně mašli, že se budu zastřelit, jako jo, že to bylo šílený. Nakonec prostě jsem máknul, celý jsem to zvádl, dokonce jsem vlastně sehnal jiný byt pro toho druhýho nakonec a všechno jsem to ještě nakonec zrealizoval. Takže jsi zrealizoval operaci kulový Nakonec jsem to zrealizoval, nakonec se to povedlo, bylo trvalo to asi 6 měsíců celý, jako to dát dohromady, pak se to vlastně zhroutilo a pak jsem to za měsíc celý vyřešil a udělal, jo. pak se to povedlo a vlastně se mi hrozně ulevilo a i těm klientům věřím takže to bylo jako šílený, to bylo jednou, co prostě to bylo poprvé, co jsem si myslel, že to zavalím, jako jo, a samozřejmě uh, to potká každého člověka, kdo začíná v realitách, když se mu něco nepodaří, nebo, nebo spadne na to dno, tak, ale je to strašně cená zkušenost, protože buď tě to zlomí a zabalíš to a prostě, nevím, jdeš dělat do Lidlu na pokladnu, máš čistou hlavu, anebo i konto, a, i konto, anebo prostě se schopíš zjistí, že když je problém, tak se k tomu najdecky vždycky postavit čelem a dá se to vyřešit. Prostě mm -hmm. všechno má své řešení. Takže se z toho nesmíš, jak říkal starý hlinka, ale mě se z toho výšek. A, to a se z toho neposrat a jít, jít, do toho, takže, takže já jsem do toho šel. A pak se mi to stalo ještě párkrát v, v průběhu, protože prostě někdy jsi nahoře, někdy jsi dole, někdy toho máš plný kecky, jsi unavený. A zase začal jsem řídit svůj první tým, jo, a, a teď ti zjistíš, že ti ty lidi kradou prostě, jo. A takže tě rozkrádali tu pobočku pod nohama, když už si vytvořil, celý to postavil, všechny to naučil a najednou a začali prostě tahat peníze bokem a, a najednou zhroustí se ti svět a musíš to celý zavřít. A musíš to celý začít budovat znova a to jako zase to celý budovat znova, ty energie a času. To strašně bolí, jako jo. A jenom když si představíš, co tě to stálo. A, co tě, a už víš, co tě to bude zase stát, protože víš, že to tak je. No a zase mě to naučilo, jak se správně chovat k těm lidem. Byly tam moje chyby, jo, co správně, jaký opatření udělat, aby se ty, i ty lidi chovali líp, jak k nim přistupovat, jak to vychovávat. Takže to tě všechno naučí, ty všechny facky, co dostaneš, tak tě posunou dál být i lepším člověkem, protože i já z začátku s nadšením šel, že vydělám brutální balík peněz a myslel jsem si, že je to hlavně o těch penězích, ale po prvních pár obchodech jsem si že to dělitek, že to je o těch příbězích, o tom, co ty lidi chtějí, co se jim děje v životě, protože každý ten člověk, za ním je jiný příběh, jiná motivace prodat nebo koupit. Každý mu mění život nějakým způsobem a když to začneš brát takhle, začneš to vnímat, jako, jakože to je super vlastně, že měníš lidem život a je to takový i trochu poslání, pokud to děláš pořádně, tak ti spousta z těch lidí zůstane jako na věky jako kamarádi a přátelé. Jo. A to je pro mě daleko víc než cokoliv jiného. Ty peníze s tím přijdou. To už je druhotná věc ty peníze normálně dorazí sami. A dorazí pěkný peníze. říkám, že ne. A když si to postavíš takhle, tak oni ti ty peníze i rádi dají. To je skvělý. To, co teď vyprávěl, to je, to je najednou ten v úzovkách tvůj slabikář, jak dojít na, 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 to místo, kam míříš. A když se něco podělá, hledám chybu u sebe. Před chvilkou jsi to tady říkal, hledal jsem, jak se já můžu zlepšit, jak to já můžu změnit. Když se něco Podělá, rozbije, neúspěje, tak se zakousnu a buď to vyřeším, anebo začnu znovu a zahaju znova. Prostě neúspěch a ztráta patří k jakékoliv cestě, která má někam směřovat. A problémy řešit hlavně u sebe, začít u sebe, to je další obrovská věc. Toto jsou věci v pozadí, které jako velmi často nejsou vidět, ale bez nich se to nestane, bez nich to nepřijde. Jako to k tomu patří, no, jako a já to vidím i u svých manažerů který řídím dneska, mám pod sebou 8 ředitelů, 110 vedoucích, 1200 makléřů, je to už opravdu pořádná nálož liní, který, který, člověk musí zpravovat. Tak jako, ale každý jsme nějaký, každý má nějakou povahu, jo, a každý má nějakou svoji tvrdohlavost a myslí si, že ta jeho cesta je ta správná, tak někdy musíš ty lidi nechat jít tou jejich cestou, aby si tu hubu trošku omlátili, jo, vy pak přišli a řekli, ale ty, jak jsi to říkal? No, to dělal možná jinak, jo. A já, a já, to dělám jako s oblibou a dneska už chodí, vždycky ty jsi mi to říkal. A já už nemusím říkat, já ti to říkal. Ale ono zase umět přijít a říct, ty jsi měl pravdu, já jsem mnou byl, blbě, to taky vyžaduje jistou zralost. Ale, ale já už si říct, že máme skvělý tým lidí, jako že jsme dobrá parta, že bych už přát, výborní přátelé, jako jo, takže, takže jako já jsem tam šťastný, jo, já chodím do práce rád a a já z toho nejsem ve stresu. Jo. Vždycky říkají, to je takových lidí, to je spousta starostí, to je spousta problémů. A říkám, jako když je ta práce baní, tak to není problém. To prostě jsou situace, které musíš vyřešit, to no je jasný. A když je vyřešíš, tak žádný problém nemáš. Takže pohoda. No, jasně, ty musíš mít čistou hlavu, jinak by se k tomu přece nepřidal ještě natáčení vlastního podcastu. Jo, to, to jsem říkal, on má moc času, nemá co dělat. no, to jsme si trochu naložili, jako, to byl takový hokus pokus v podstatě s kolegyní, vlastně obchodně ředitelkou MM Financí, to jsou ty finančníci, jak jsem říkal. Tak jsme se rozhodli, že bychom chtěli vlastně ten obor a i možná ty naše lidi, který v té firmě máme, víc přiblížit třeba světu, kdyby měl někdo zájem se na to podívat, se to, tak se ukáž ten podcast. Tak se ukáš, CZ, nebo na no, YouTube tak, to, tak, se tak se ukaž. A když to chci najít, když to chci pustit, co udělám? No, zadej tak se ukáž a, a nebo, najdu to najde. a ono tě to najde. No, samozřejmě je to na, na, na jako podcast na Spotify a na různých těch platformách, mm. je to skoro všude. A nebo samozřejmě u mě na, na Facebooku můžete přihlásit odběr mých stránek a, no. a vel zámiční, jsem Zámečník. Takže mě můžete si přidat nebo mě začít sledovat a tam já vydávám nejnovější videa, nejvyšší, jako díly toho podcastu. O, to, o čem je, proč si ho založil? No, s, kolegyní jsme se tak pohrávali s myšlenkou, že by bylo fajn tomu světu ten ta realitní biznis a vlastně finanční biznis trošku, trošku zkusit představit, aby i viděli, jaký lidi to řídí, jaký lidi to dělají, kdo jak potom tom přemýšlí. Takže jsme tam začali zvát různý lidi, nejenom z vlastní firmy, ale začali jsme tam zvát i odborníky zvenku a různý zajímavý lidi zvenku, takže první díl Třeba jsme tam měli pána Burgra, to je školitel, který se zabýval barevnou typologií, je to strašně zajímavý. To je vlastně, jak si říkal, že makléř by měl být zároveň trošku psycholog, vlastně, jo. Tak, a, tak, se snažíme učit i naše lidi, aby uměli pochopit ty jednotlivé klienty, protože jich jsou různý. Ono to tam je hezky rozdělený podle barev, jo. Takže si můžeš natypovat. Já jsem si to pouštěl, to je zajímavý ten Jo. A, a pak jsme tam měl pána zase, který se, já nevím, na dů, důchodový připojištění, to znamená, jak si připravit na důchod, jak správně investovat, aby v tom důchodu jsem byl v pohodě a jaký peníze jsem měl. Hrozně zajímavé příběhy tam jsou. I třeba některých regionálních ředitelů máme tam třeba nejlepšího makléře za úplně loňský rok. Jo, jak tu práci vlastně dělá, jak k tomu přistupuje, co tomu obětuje. Někdy to inspiruje i jiný kolegy z realitní branže. Někdy bych řekl, že to je pro normální lidi, aby, aby získali nějaký pohled a nadhled. Takže každý díl trošku se zaměřuje na nějakou jinou skupinu, ale snažíme se to celou dobu cílit na tu branži reality a finance. No. Teďka připravujeme s Alicí Mendovou, s Andrejem Reindersem, který, je dost, který ho možná je dost zná jako úspěšného trenéra MMA gymu, tak i s těma lidma se chceme vlastně bavit v návaznosti, třeba i na zkušenosti z realitního světa, jestli kupovali, prodávali, co je trápilo, netrápilo, a možná rozebírat i tyhle témata. Čkrý. A o nemovitostech se pojďme bavit. Na jednu stranu se pořád mluví o tom, jak jsou v Čechách příšerně drahé nemovitosti, v Čechách je na moravě. Na druhou stranu, když jedu do Paříže, když jedu do skandinávských zemí, do hlavních měst, myslím a srovnám to třeba s cenama nemovitostí v Praze, tak ta Praha je furt o něco levnější, mně přijde, než právě ty nemovitosti v jiných hlavních městech. Tak jak na tom skutečně český nemovitostní trh? Tak především nemovitosti a ceny jsou vždycky stanovený trhem, to znamená nabídkou a poptávkou která na tom trhuje a tato stanovuje, takže pokud je velká poptávka a malá nabídka, tak samozřejmě ty ceny vždycky porostou, a když je to opa opačně, tak ty ceny zase padají. Jo. Takže vždycky někdy lidi nadávají na to, jaká cena je, ale vlastně si za to tak trošku ty lidi můžou sami, protože zrovna ochotí to, to, to v tu chvíli zaplatit a ty peníze za to dát, tak logicky ty majitelé těch nemovitostí si dají vyšší cenu, protože vidí, jo. že můžou. Každý, kdo prodává, chce prodat draho, každý, kdo kupuje, chce koupit levně. Je to tak, ale samozřejmě ta, ty doby na trhu se střídají a každý si asi vzpomene na tu dobu covidu, že jo, která byla, tak tam samozřejmě ceny nemovitostí letěly raketově nahoru. To bylo prostě, uf, to, to letělo, že na každý nemovitosti, kterou jsme třeba prodávali, tak jsme měli aukci, jo, kdy uh -huh. prostě se nám sešlo 9-10 kupujících, konkrétně třeba uchat chalup, protože lidi jak nemohli pomalu vycházet z domu, jo. Tak potřebovali mít nějaký unik, tak si začali nakupovat ve velkým chaty chalupy a jejich ceny, nemovitosti. Těch, těch chalup vylítly třeba o dvojnásobek, trojnásobek. A dvojnásobek i trojnásobek no, ceny To, rok to bylo skoro, až i pro nás, to bylo jako šokující, kam až se to bylo schopný dostat. Jo. A teď je doba jiná, teď se těch chalup zase zbavují a samozřejmě nemůžou dostat ty peníze, které za to dali třeba před těma dvěma třema rokama. Protože od zase z začátku války na Ukrajině, potom zvýšená inflace, zvýšené úrokové sazby, to všechno potom ceny energií, které vylítly, tak samozřejmě se stalo to bydlení nedostupné pro ty lidi a ta poptávka radikálně opadla. No a díky tomu se zmrazily zmrazil ceny nemovitostí a pak postupně začaly padat, protože ty klienti je potřebují prodat. Z nějakého důvodu. Válka běží druhý rok. Ceny s nemovitostí u nás stále klesají, a teď myslím ne Prahu, ale celou Českou republiku. Já si myslím, že to je asi hodně lokalita od lokality, abych neřekl, že ceny už neklesají, nebo naopak rostou, nebo padají. Někde ještě malinko, ty ceny samozřejmě lehce klesají. Jo? Když se člověk podívá na nabídku na internetu, nějaký velký realitní server třeba tak tam člověk uvidí nějakou cenu. Jo. My věci porovnáváme s realitou, jak, za kolik se ty nemovitosti reálně prodávají na katastru, nemovitosti. Takže my tam vidíme, že tam je rozdíl třeba 10% ještě mezi tím, co se nabízí a jaký je reál, reálný převod. Tam se i často asi nechává takový ten prostor pro smlouvání, že se to trošku přifoukne, aby pak kupec byl spokojen, že si srazí těch 5-10% do... Jako je to tak, ale jsou i nemovitosti z pravidla třeba byty, kde těch zájemců už chodí více a už tam se nám zase stává, že máme aukci, která tu nemovitost, tu cenu zvedne, jo. U těch dražších nemovitostí, třeba u rodinných domů, které jsou 15 milionů a výš, tak samozřejmě tam ty poptávky momentálně skoro nechodí a tam je potřeba tu cenu ještě snižovat, jo. Takže, ale lidi si zvykli na tu dobu, stabilizovala se nějakým způsobem cena energii, a trošičku klesly úrokové sazby, klesá nám inflace, jo. A ráje nám do to, že je stabilní trh práce v podstatě. Takže lidi si na tu dobu zvykli, no a ta, ta, ten čas začíná ožívat a lidi zase začínají nemovitosti nakupovat. Nejvíce se prodávají byty 1 plus 1 do 50 metrů? Já si myslím, že tak všeobecně nemovitosti kolem těch 50-60 metrů čtverečních jsou takový nejlikvidnější, jaký dva kákáčka, jo. Toto by, to se prodává asi nejčastěji, protože tam je ta cena nejpřijatelnější a pro dva lidi, pro tři lidi je to je to v pohodě, takovou nové dost koupit. Pamatuju doby, a není to tak dávno, kdy v Praze takovýhle byt stál třeba 2,5 milionů. Jasně. Teďka stojí klidně 5. A to je fakt pár let, to jsou třeba 4 roky, bych jo. tak typil. A když říkáš, že ano, je to tak. Jo, já v té branži dělám 17. rokem, takže já vzpomínám prostě doby, kdy ty nemovitosti byly ještě daleko levnější. No a tak to je dávno, když to tady, to je fakt na, na úsekutní čtyř let. A, ale tohle to se stalo, já nevím, přelom roku 27 až 29, tak tam vlastně byl takový postupný nárůst a najednou to takhle vylítlo, ty ceny. Mm -hmm. To byl prostě obrovský skok, pak přišla v úzovkách ekonomická krize celosvětová, no a ty nemovitosti začaly stagnovat a pak to, pak to zažilo propad a pak to zase pomalinku lezlo, jo. Takže on vlastně to vypadá jako dračí zuby, prostě vždycky to vylíte, něco se splaší, jo, většinou to způsobí velmi nízký úrokový sazby, kolem prostě 1,5, 1,9, že to si vzpomínáme. A pak to zase zarazí úrokový sazby kolem 6-7%, co vzpomíná rok 2009-2010, tak v podstatě přesně tohle to se stalo. Zase vylítly úrokové sazby, stejně jako jsme na to zažili v předchozím roce, kdy kdy to taky vylítlo nahoru a ten trh nemovitostí se zmrazil, zkrátka pro ty lidi je daleko hůř dostupnější financování těch jednotlivých nemovitostí. Myslíš, že ten, ty byty budou zase zlevňovat nějak zásadně, nebo spíš třeba jenom tak o 10% tak. a pak ten dražší zub zase vyletí nahoru? Hele, já, já si myslím, že jako za poslední rok poměrně začaly zlevňovat ty nemovitosti, šlo to rychle dolů. A teď už se podle mě začínáme dostávat k nějaký hladině, kdy jsou ty lidi ochotní už kupovat. Jo? Takže říkám, ožila o poptávka poměrně radikálně, když se kouknu, je třeba dvojnásobná, skoro dvou a půl násobná, než byla před rokem. Jo? Takže opravdu ta nálada na trhu těch klientů je zase kupovat. Je to konec konců biznis, který bude vždycky nějakým způsobem fungovat, protože lidi budou potřeba prodávat, budou se rodit nový děti, umírat, dědictví. Rozvody, sklady. Prostě ta potřeba těch lidí je neustálá, jo? a je jedno, jaký je čas, takže ten trh běží pořád. Ale jenom v závislosti na tom, co si ty lidi můžou dovolit. Takže... Viděl bys takhle z hlavy třeba konkrétní čísla? Uh... Jak to bylo ve vztahu nabídky a poptávky, třeba právě v okamžiku toho obrovského růstu, nebo potom, když začala válka na Ukrajině, kdy naopak zase na nabídka vykazovala převis proti tomu, kolik by chtělo nakupovat. No já, já to vždycky někdy kreslím klientům, mm -hmm. protože někdo zůstal žít v době, ještě kdy ty ceny letěly nahoru, tak si jim vždycky kreslím pro pochopení, že v té době byl jeden domeček a na tom bylo 10 panáčků, který to chtěli koupit takže třeba desetinásobně převyšovala poptávka nabídku a dneska je to v podstatě 8 domečků na jednoho člověka, takže ten efekt je opačný. A je to opravdu tak, že teda válka na Ukrajině způsobila tak obrovský převis nabídky, že to bylo, že jako opalu 8 dobečků na jednoho kupujícího, nebo 8 nemovitostí na jednoho člověka? No, jednoduše se stalo, jak říkám, ty následné efekty. Jo. Veletěla inflace, s tím vylítly úrokové sazby. V tu chvíli ti odpadlo obrovský množství lidí, kteří najednou nedosáhlo na financování. Oni by kupovali, kdyby na to dosáhli, ale nedosáhli na to, a tím pádem či zmizí obrovský potenciál kupujících na tom trhu, který řekl: OK, já jdu teda do, pro, do, do podnájmu, protože já na tu hypotéku zkrátka nedosáhnu. I díky těm jakým regulacím České národní banky. Zdražili energie, zdražilo bydlení. Na, přesně tak, zdražili energie, zdražilo bydlení. Najednou to všechno bylo dražší. Jo? Díky inflaci máš i dražší potraviny, máš vlastně dražší úplně všechno. Celý žití. Celý žití. Celý, celý žití. Celý Takže pro ty lidi to neúnosný a všichni jsou najednou opatrnější. Jo? I cítěj, hele, větší výdaje z kapsy, ta výplata, co dostávám, najednou mi z paradoxně zůstává méně. Tyjo, tak musím být opatrnější, radši nic kupovat nebudu, jo, ta splátka ty hypotéky najednou není uh, za 1,99 nějaká a za 5-6% je dvakrát, dva půlkrát, třikrát vyšší, tak prostě pro ty lidi neúnosný, ty banky ani nepůjčí ve finále, protože neprojdou scoringem, No pak prostě musí jít do pronájmu nebo počkat s nákupem nemovitosti. A teď se to začalo potkávat, říkáš, že lidi začínají znovu kupovat. Jak říkám, u těch bytů se to už potkalo, jo, to, už, to už vnímáme. Jakoby... Nejenom v Praze, i v po... jo, jo. To vnímáme, že prostě tam se to potkalo, u těch menších bytů, u bytů všeobecně, teda bych chtěl říct, a v Praze, dejme tomu u bytů, do, do, do 10 milionů korun co je nad těch 10 a domy nad 15, tak tam, už, tam se to ještě, tam se nám to ještě nepotkalo, nebo zkrátka ty lidi na to financování nedosáhnou. V takové v míře tolika milionů. Ne? Dovedu si představit, že teď v tuto chvíli spousta lidí, kteří se na tohle video dívají, tak jako zuřivě kroutí hlavou a říkají 10 milionů, to mě v životě to jsou peníze, které bych v životě nedosáhl. Já s ním o tom, že došáhnu na tu hypotéku, prostě abych za tři a půl snad koupil nějaký malinkatý byteček někde. A teď tam zazní ta klíčová věta: Normální zaměstnanec tyhle prachy přece nikdy mít nebude. Kdo kupuje? Kdo jsou lidé, kteří přijdou kupovat nemovitost? Ha, teď jsem například a měsíc zpátky prodal jeden byt za 9,5 milionů na zličení. A. Přišel úplně normální pán, který prostě pracuje v IT a zaplatil v hotovosti 9,5 milionů. Dobře, pojď, pojďme dál. Kdo jsou lidé, kteří takovou po republice? Je to opravdu, že prostě část lidí nemá žádnou šanci prostě na, na tu nemovitost už v dnešní době tak jako tak došáhnout a ta, tato část se furt zvětšuje a pak to jsou spíš podnikatelé a řídící pracovníci. Rozumím, tak ono vždycky se to dělí na několik druhů lidí, kteří nakupují. Jo? Jsou to samozřejmě lidi, kteří mají tu nutnou potřebu bydlení, jo? Jak, jak ty říkáš a samozřejmě musí kupovat v závislosti na svým příjmu. Samozřejmě příjmy v Praze jsou vyšší, než jsou příjmy třeba. V nějakém menším městě nebo z ceny nemovitostí v Praze jsou vyšší. Než, než třeba v Mostě, jo. Vlastně, jo vlastně. Takže, takže když to porovnáš, jsou tam nižší příjmy, ale nižší ceny nemovitostí v Praze jsou vyšší příjmy, vyšší ceny nemovitosti. A jak říkáš, no, zkrátka, když je ta velká poptávka, tak se to ty lidi nemůžou dovolit. A zase, když je nízká úroková sazba, tak se lidi můžou počít víc a líp se jim financuje, protože zkrátka na tu splátku mají. Jo což teďka třeba nemají jo, z velké části. No a tak no, hodně z těch lidí si vybírá lokality třeba v okolí Prahy, kde jsou ty nemovitosti levnější. Takže nejde o to, že by nebylo možnost si pořídit bydlení, je, ale třeba ne na tom místě, kde si to tak vysněně přeji. Třeba na Praze jedna si nemovitost nekoupí, tak si ji koupí, já nevím, kousiček od Prahy někde, v nějakém bytě. Takže to je, a pak jsou samozřejmě investoři, kteří čekají vždycky na příležitosti, právě když třeba ty ceny nemovitostí padají, Jo, nebo na lidi, kterým se změnila fixace úrokové sazby, najednou jim to ze 2% vylítlo na 5 a nemají na zpátky, tak rychle skupují a kupují tyhle nemovitosti a pak je dál pronajímají nebo počkají, až se doba na trhu zase zlepší, zase to poledí a pak to s výnosem prodejí. Takže... Už od covidu se mluví o tom, právě úrokové sazby hypoték. Už od covidu po tom obrovském nárůstu cen nemovitostí se mluví o tom, že bude prostě obrovské množství lidí, kteří nebudou schopni splácet hypotéky a tihle ti lidi prostě nebo jejich nemovitosti budou vrženy zpátky na trh, protože prostě budou draženy, vypovídané hypotéky, rušené hypotéky, nuceně vyvlastňované nebo odebírané majetky prostě. Děje se to? V nějaký drobný míře se to samozřejmě děje, už teďka v posledním roce. Nicméně ta největší část klientely, kterým se bude měnit, ta úroková sazba, teď bude přicházet. Jo? Teď jako přelo. V podstatě do konce roku, začátkem příštího roku a v příštím roce, tak to budou já nevím, jestli to 3,5 miliardy korun nebo víc ještě klientů, kteří prostě se dostanou do potíží se splácením, ale momentálně do karet hraje zase to, že je nějaký stabilní trh práce, takže ty výplaty mají, ty výplaty částečně taky vzrostly za ty léta. Takže uvidíme, jak se s tím ty klienti vypořádají a samozřejmě můžu doporučit klientům Uh, kteří, které to čeká a už teďka vění, tak doporučuju se potkat se specialistou, který jim spočítá, jaká to splátka bude nově, aby se na to uměli připravit, protože ta banka jim, ta jich ban banka jim automaticky tu úrokovou sazbu zvýší. Sám jsem klientem banky, mám úvěr a jenom mi poslali dopis, že mi to prostě ze 1,99 zvednou na 5,46 a. A gratuluju. gratuluju, vítejte zpátku z toho Jo, Takže, takže pak si musíte sami určit, jestli jste člověk, který na to má, aby, aby to dál splácel. A nebo samozřejmě já vždycky radím těm klientům, než ta chvíle přijde a než se do té špatné situace dostanou, tak to musí umět správně vyhodnotit, jak dlouho dokážou splácet v takovýhle výši, protože samozřejmě oni pak můžou zase refinancovat po nějakém čase. A ty úrokové sazby třeba v příštím roce, v dalších letech budou zase klesat. Tak, takže když to vydrží, tak to přežijou. Ale někdy si lidi myslí, že to přežijou, vydrží a ono to tak není. Přijdou nějaké mimořádné výdaje, na kterých zapomněli třeba, že budou, a pak se do těch problémů zbytečně dostanou a pak často prodávají i pod cenou nebo se dostávají do různých exekučních řízení, insolvencí a podobně. Takže já vždycky radím klientům, pokud už teď cítíte, že to budete mít na hraně, tak je lepší si zavolat ty specialisty, radši, radši to nemohli dost prodat a nedostat se do toho problému, než ten problém mít a sbíde vám ještě méně. Pojďme teď rady lidem, kteří tuší, že by mohli mít problém a že vědí, že jim končí fixace a že jim vyskočí prostě zpátka fakt klidně na dvoj nebo trojnásobek, což pro ně bude komplikace. Konkrétně říct, jaké jsou ty rady? Jo, bez problémů, tady to dostanete, my vám půjčíme, to je v pohodě a ten klient s nadšením se vrhne do rezervace nějaké nemovitosti. Každá Ališka chválí svůj ocas. Jaká je cenová mapa ty vaší nemovitosti, za kolik je reálný prodej? To je důležitý vzkaz, banka se chce dohodnout. Tak asi není problém to zkoušet za vyšší ceny, ale zase tady doporučuju, že ta nemovitost se pak z něj stane ležák. jak ne. Jakže moje nemovitost není moje nemovitost. Často klienti, když si to prodávají sami, dělají tuhle chybu. Tímto končí dnešní část rozhovoru, která je dostupná zdarma. Pokud máte zájem o konkrétní rady a postupy, co dělat při nákupu anebo prodeji nemovitostí, anebo jak postupovat, pokud hrozí, že zvyšující se hypoteční splátky převýší rodinný rozpočet, pojďte na můj placený kanál -petr Horký, kde je plné znění bez reklam a navíc bonus. Za 4 eura získáte přístup ke komplet všem mým videím, slevám i bonusům, které jsem dosud zveřejnil. A dnešní materiál může ušetřit mnohem víc než pár deseti korun. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firm.